Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. No moc krásný večer, posluchači, diváci. V první řadě vy, diváci, asi už vidíte trochu jiný obrázek, než jste očekávali. A to vidíte místo Jardu Chvátala, tak vidíte Miroslava Zelenku na foto. Já se vám musím omluvit za Jardu Chvátala, který má tak trochu potíže s okem, prý něco má nějaký, něco má s okem, takže byl u doktora dnes a měl by trochu problém, tak jsme se jako už po několikráté domluvili na tom, že dnes to vezme operativně Míra Zelenka a zítra za Míru Zelenku to vezme Jarda Chvátal. A tímto já teda vítám Míru Zelenku zde ve vysílání. Ahoj Míro. Dobrý večer. Tak, krásný spojení funguje, sice není z toho klasického svého domácího studia, ale je takové trochu náhradní studio, má tam, budete mít trošku jiný zvuk, možná někteří to poznají, ale to... Jiný mikrofon, ale není to tak velký rozdíl, je to skoro to samé, to opravdu jenom fajnšmekří poznají, ale dobrý, v pohodě. No nic, dnes je 6.1. pondělí, první nebo respektive druhý týden nového roku 2020, který nám moc hezky nezačal. Vy již víte, co se ve světě děje, ale věřím, že toto tady asi moc vytahovat nebudem, protože Míra má nasřádáno mnoho a mnoho věcí za ty... Perliček. Za ty dva týdny, co tu vlastně nebyl, nebo skoro tři týdny, už je to teďko, co tu nebyl, protože nám do toho vlez Štědrý den a Silvestr. Takže to takto dopadlo. Nevím, za kolik let se zase tahle situace bude opakovat. Snad zase to tak. To už bude po transformaci, doufejme. Tak, takže Míro, teď nevím, jestli jsem tě přivítal, asi jo. Pokud ne, tak ještě jednou. Zdravení nikdy neuškodí, to je vždycky v pořádku. Takže ještě jednou hezký večer a vám taky, vážení posluchači a diváci. Dnešní pořad s číslem 288, vidíte, jak se už blíží 300 pověstná, no, hezky uvidíme. Má název nebo na téma, jak morfogenetická pole, ano. Tak, protože no, je to zajímavé. To pole, no, jasně. Jo, takhle, morfogenetická pole, ano, ovlivňují naše životy. Já si myslím, že nejdřív teda začneme asi perličkama, jak jsi říkal, že jich máš mnoho a mnoho. Ano. Já bych to potom taky měl jednu perličku, nebo Míro, já na začátek dám to, co jsem tady... Dej perličku, já ještě teda uvidím, jestli ty perličky přednesku dneska všechny, protože by se mohlo stát, že my jsme se třeba nemuseli už tolik dostat k pozadu, jo. Jasně. Chtěl poprosit, jenom vzhledem k tomu, co se děje ve světě, ano. Jestli by si připravil písničku Svět se zbláznil a točí se dál. Už je tam připravená, stačí říct a už je tam. Tak, takhle to uděláme. Koukni se, počkej, ty dnes nevidíš zatím, ale já to udělám takhle, aby si viděl. Koukni se na to, co seriózní, jak oni říkají, Seznam zprávy. To mám taky v perličkách. To máš taky v perličkách? No, no, tak vidíš, no tak dobře, tak to necháme na tobě. Já myslím, že toto nemáš, dobře. Že mi to uteklo. Že tě to uteklo, taková důležitá věc, no. Dobře, beru zpět, šoupnem se tam takto a... Slovo máš ty. Samozřejmě vy můžete volat na 608 12 14 19, případně během celého pořadu, ale zkusme to omezit dnes, kdyby náhodou jste se rozjeli, protože Míra, jak říká, toho má hodně. Tak prosím. Ale může se volat, zejména v průběhu perliček. A myslím, že to není problém. Dobře. Tak já začnu.
Ano. Já už úplně nevím, z jakého to článku, jenom je to taková jako ukázka novinařiny, ale já jsem to prostě nepochopil. Tady to bylo asi o nějakým teroristovi. 30-násobný berlínský rodák, jehož rodina pochází ze Sierra Leone. Já fakt nevím, co to může být 30-násobný berlínský rodák. Se tam 30krát narodil, i když rodina pochází ze Sierra Leone, já nevím. Tak co, možná, že počítají všechny inkarnace, hele, člověče, novináři, že by na to přišli. No, ale když rodina pochází ze Sierra Leone. No, to nevadí, ale on se 30krát narodil. V diskuzi taky někdo se tázal, ale článek opravdu nebyl, nebylo to vysvětlený. 30-násobný. Tady jsem to dal do toho a ono mi to opravilo, že na 20-násobný, ne 30, prý. Ale to je jedno. Tak to opravili dobře. To opravili dobře. Už tomu rozumím, že to 20-násobný. To už rozumíš, ano. 30-násobný se mi zdalo moc, ale 20-násobný. To už bere častý. Dobrý, pohodě. Tak ale opravdu... Nemyslím si, že by moje představost byla malá, ale co to může znamenat 30-násobný berlínský rodák, to fakt jsem nezjistil. Ani v diskuzi na to nikdo nepřišel. No nic, půjdeme dál. Ano. Usnesení rady Bystrce, to už je starší zpráva, protože říkám, je to zde. To je v Brně, Bystrce, jo? Brno, Bystrce. Z poloviny října na tamní základní škole Vejrostva, kde probíhal projekt zaměřený na práci společnosti Lékaři bez hranic. Žáci této základní školy mohli během jeho konání přispívat ze svého kapesného na společnou sbírku této organizace. A? No vidě. Reagoval na akci tehdy magazín Bystrčník tak, že i díky finanční pomoci dětí ze základní školy Vejrostova mohli lodě Lékařů bez hranic zachránit 79 500 uprchlíků ze Středozemního moře a převést je do bezpečí Evropy. To ty děti museli mít úžasnou radost, že zachvály 80 tisíc přísedlíků. Když se jim to dobře podá, Míro, hele, tak oni z toho radost mají. No, ale pozor. Tam je potom, ale bych to dokončil, že jo. Rodiče se bránili. Tady přeci není možné, aby tyto učitelky instruovaly své žáky, aby v bílých pláštích jako Lékaři bez hranic obcházeli žáky nižších ročníků s kasičkami na peníze a nebo učitelky či jejich pomocnice měřili v první či druhé třídě objem paže a srovnávali to s paží podviženého dítěte v Somálsku. To je nátlak psychický. Změří dítěti a říkají, ty máš o 5 cm víc než dítě v Somálsku, přines penízky, dej do kasičky na lékaře bez hranic, aby mohli zachránit uprchlíky. No to je neskutečné. Ale na druhé straně, jestli to přečteš si tam, tak rada městské části Bystrc na popust starosti rozhodla učinit přítrž tomuto. Jo? Ano, ano. Což aspoň, že trošku se snaží. No. Taky se naši někdo rozumný radí. Jo, sice z ČSSD, to dost dobře nechápu, ale budiš, ano. Dobře. Tak potom pokročí ve Velké Británii. Transgender muž, to znamená žena, která se nechala předělat na muže, porodila dítě a bude je vychovat s binární osobou. To znamená, žena se nechala předělat na muže a porodila dítě a žije jako homosexuál s mužem, který je taky homosexuál. To už člověk, to už opravdu hlava nebere, jo. A nebylo to tak, že vlastně současnej... Ne, já už tomu nerozumím. Ne, to už fakt nechápu. Sperma poskytla také transgender, mu poskytla transgender žena. Já už se v tom nevyznám prostě. Co to je binární a nebinární osoba? Já jsem se teda díval na těch 71 pohlaví, no to je neuvěřitelný. Evropská unie už jako ale, to... No, ale on prostě, žena se nechala přidělat na muže, pak porodila dítě, které vychová dohromady s mužem, který je homosexuál. Takže oni jsou jako, předělaná žena je homosexuální, já už nevím, já myslím, že teda ta
písnička Svět se zbláznil. To. No, ta je ještě slabá. Já si myslím, že by se měl trochu přitvrdit v těch slovách. Přidělat. No, ale tak já jsem dokonce jako řešil podobný případ, jo. S odváděním přísedlíka. Něco podobně, já to nemůžu mluvit, že, protože to jsou soukromé věci, někdo by se v tom mohl poznat, takže o tom samozřejmě z těch diskrétních domů nemůžu mluvit, ale je to docela zvláštní, co se děje u nás. Co se děje u nás. Tady je krásný k tomu článek, si tomu článku ty poznámky dole, jak je napsáno, na začátku 60. let se údajně biologům v Sovětském svazu mělo podařit rozdojit kozla. No. Tak tady se podaří už jiné věci, koukám. Dobrý. Teď se dostaneme k tomu, že podle Helen Shermanové, která se jako první zástupce britského národa podívala do vesmíru, jsou mimozemšťané realitou a možná žijí i přímo mezi námi. No, vida. No, už se to prozrazuje. No. Ale bylo zajímavé, že ona se cítila dotčena, když oni říkali, že je první britská kosmonautka. Mm-hmm. A oni to teda museli přidělat na to, že je první zástupce britského národa, protože ona byla vůbec první Brit. Jí se dotýkalo, že říkali první Britka, když ona byla vůbec první. Aha. No tak to jsou taky takové zvláštní věci. Takové věci, co dneska lidi dokáže vlastně naštvat nebo popudit, nebo co. To je fakt neuvěřitelné. To, co by mělo skutečně, to, co se děje na tom středním východě, tam v tom Iránu a v Iráku, jo. A ono se to děje všude. No ale toto je už prostě do nebe volající. To, co by mělo skutečně lidi nazvednout, tak to je v pohodě. To se nic neděje. Ještě někteří s tím souhlasí. Ale já myslím, že v tom Iránu to nazvedlo pár lidí. Jo, ale myslím tady, že jo, samozřejmě, aby pochopili už, co kdo a jak, proč dělá. A co kdo koho provokuje a za jakým účelem a všechny tyto věci. Já vím, že jsem na tohle čet takový satirický věci, jako co by dělala pražská kovárna, kdyby Putin nechal zabít našeho generála Pavla. Jo? To je takový, jako dejme tomu, adekvátní. Ano, přesně tak. Ježiš, to by bylo. A to není adekvátní, to je loutka. Ten Pavel je taková loutka. Proti tomu Sulejmanímu, jak se jmenuje, Sulejman nějaký, tak to je asi úplně něco jiného, protože to byl pojem, že jo. To opravdu tady takový pojem vůbec není nikdo. Nic takového tady není. No, ale o to tu nejde, jde opravdu o ten příměr, že to je fakt síla, to je neskutečné. Na cizím území, prostě co, nemají tam co dělat. Jo, a někteří tady, různý romancovové, a to jsem tady koukal teďko, jo, to tak je pořádku. Hájí zájmy amerického lidu, prostě to musíš pochopit. Ale i v Americe už vlastně teď... Jim to přijde, že to je přes čáru. No, tam jsou velké protesty, o tom se nemluví moc, ale zmínka byla i u nás na mainstreamu, že to tam lidi, že to zvedlo protiválečné prostě protesty. Ne, tak tam. Když ona ta demokratická strana, že jo, se ozvala. No, ale to je na tom to nejsměšnější. Trumpovi zakázat válečné činnosti. No, a přitom jsou to oni, kteří mají v rukou vlastně ty válečné stráby, že jo, a podobně. No. Takže, ale jim se to hodí, takže otočí to, překroutí to, jak se jim to hodí, takže to je prostě, to je síla toto, to je síla. Politik. No, člověk si říká, že už snad nic nemůže být horšího kolikrát, že už nemůže vymyslet, ale to opravdu už... Ach jo, dobrý. Ne, tak já nechci teďko tady zdůrazňovat, co jsem kdy říkal před mnoha lety, ale mluvil jsem o tom, jak dochází k té polarizaci, ano. Že ty, co jsou na té špatné straně, tak ty už prostě jsou dvě věci, dvě jako a dva aspekty. Buď to, už je jim jedno, co si kdo myslí o tom, co říkají, anebo už prostě nevnímají. To jsou takový prostě bezcharakterní lidi, tohle to všechno. Oni možná někteří už ví, že se přidali na stranu toho zla, ale co mohou obrátit? Mohou oni obrátit, kdyby se jim všichni vysmáli a
to prostě oni nepřipustí. Takže oni musí ještě víc a víc a víc a přesně. A tak se ty nůžky prostě rozdělují čím dál tím víc. No. Ale kam to povede, to opravdu nevím. Tak jo. Tak budeme na další. Ano. Vědci na univerzitě v Kolorédu prokázali, že zvýšený obsah oxidu uhličitého v atmosféře a já tě neslyším. Schopnosti lidí. Je to uvedeno v tiskové zprávě na FIS.org. Tak jak, co oni už dokážou vymyslet? Jo, pro tu... Já jsem tě teď neslyšel, vy jsi měl výpěrek, prosím, řekni to ještě jednou. Celý, protože jsi vypad. No. Akorát věci... Vědci na univerzitě v Koloradu prokázali, zvýšený obsah oxidu uhličitého v atmosféře může katastrofálně ovlivnit intelektuální schopnosti lidí. Aha. Tak to jsou věci, co? No ne, jak je prostě... No, musí vymýšlet stále nový a nový věci, aby nás strašili tím, co je hrůza. Jako, jo. Nepřipadá tě to, že ty věci už... Uhličitý do atmosféry, že jo? Ano, že ty věci už vlastně fungují jaksi na zakázku někoho. Nepřipadá, no to už je to hodně už dávno. Dlouho teda. Jaký renomé bude mít... Naznačují, že ten kysličník uhličitý nebo oxid uhličitý může způsobit i duševní škodu. Jasně. Když roste hladina CD, můžeme čelit dalšímu problému zmateným myšlenkám. No tak to je pravda. To už asi tady už je hodně narostlý, teda. Tak to je pravda. Především tam v té Praze asi nějak už. No věc... já myslím, že především ty věci mají ten zmatený. No nejenom to, ale i v té Praze někteří ty Pražáci, když nedávno jsem to měl takový rozhovor s jedním Pražákem a ten se omlouval za všechny Pražáky, že to tak není, že jsou tam většinou, že se to chovají většinou ty, kteří jsou jaksi náplavy do Prahy. No, jasně, no. Jo, že se tak to chovají. Takže no, něco na to možná bude, je jich dost, těch náplav, že jo, včetně těch vrcholných politiků. A možná to tak bude, no. Nicméně nevím, proč se tam stahujou tito lidé do té Prahy vyloženě přímo. No, tak protože tam stahujou politici a vyšší manažeři, že jo. No. A vyšší manažeři to jsou většinou bytosti, které jako nemusí mít až tak morální zábrany konat něco. Hlavně, že je výsledek. No. Hlavně, že je peněžní výsledek nějaký. Ten člověk totiž taky říkal, že jestli jsem si toho všim, a něco na to možná bude, že už nyní vzniká nejenom pražská, ale vzniká už i brněnská kavárna, která je mnohem ještě horší, mnohem radikálnější. Jo. A jestli jsem si toho všim, já jsem říkal, no možná to bude tím, že ta pražská už se uzavřela vyloženě, už nikoho nepřijímá, už toho má dost a nechce slyšet nějaké jiné názory nějakých jiných lidí, oni jsou spokojení s tím, co a už nemají zájem, takže musí vzniknout i jiná. No. Tak za chvilku tady bude mít kaváren jako blázen, všelijakých, Ostravská. Četloží plzeňská. Plzeň, to nevím, to já určitě nebudu jejich členem, teda, jestli se bude tvořit, ale určitě tady vždy. Oni by tě stejně nevzali. Oni by mi stejně nevzali, to je pravda. No nic. No. Tak, potom se mi líbilo přání Kalouska do nového roku. Milí přátelé na Twitteru, dovolte, abych vám i vašim blízkým popsal krásné a požehnané vánoční svátky a všechno nejlepší do nového roku. Zachovejme si odhodlání nazývat věci pravými jmény a udržme si naději, že pravda a odhodlání mít stejná pravidla pro všechny zvítězí nad lží a výhodami pro vyvolené na úkor ostatních. To je prostě neskutečné. Oni v poslední době... Tento člověk, který prostě... všechno dělal proto, aby někteří měli daleko větší výhody, tak on bude mluvit, že pravda musí zvítězit nad lží. No. Ale ono už to opravdu je tak, že tito lidé, kteří mají přístup do toho mainstreamu, takže říkají to, co sami dělají a hází to na tu druhou stranu. Ano. Tak mainstream Twitter není mainstream, že on tam může... Ale
Míro, Twitter je právě hodně, hodně poplatný těmto všem lidem. Jo. Tam jsou, ten je velmi, velmi takovej, nechci říct pravicující, ale to je blbost, jo, protože dneska co je pravicující, co ne. Ale přesně tam jsou tyhle ty lidi všichni etablovaní na Twitteru. Všichni tadyhle ty sluníčkáři a kavárníci a podobně. Jo. Takže ty tam jsou, oni to berou jako, že to je něco podstatně lepšího než ten Facebook. No. To je ta smetánka tam, víš? To je takový ten fajnovej Facebook, Twitter, víš? Jo. Tak. Tak. Žáci páté třídy v Bjurbek z Kolamu v obci Emma Boda se museli, myslím, že to je ve Švédsku, ano, se museli účastnit lekce náboženství, kde klečeli na modlitebních podložkách a uctívali Allaha v arabštině. Informoval o tom parád portál Samhällsnytt. Třída byla údajně také rozdělena podle pohlaví a dívky se musely přesunout do zadní části místnosti. Aha. Jeden rodič... Aha, se jaký výpadek. Že museli ležet na modlitebních podložkách a modlit se arabsky. Dívky musely být v zadní části učebny. Pak děti tančily na arabskou hudbu a jedli arabský dort. No, no, to je dobrá výchova. No, věda. Tak nevím, kdo se komu snaží přizpůsobit. Ale no tak. Přitom říkám, oni tomu vůbec nerozuměli, protože učitel přečetl z Koránu v arabštině. Ale co to je za učitele, že umí číst arabsky z Koránu? Nebo mají arabské učitele? To je taková věc. Mají arabské učitele určitě. Nevím. Nebo si tam pozvali nějakou neziskovku, že jo, ty to víš, ne? To by ne. Tak, pokročíme dál. Vědci zjistili, kdy začíná stárnutí člověka. Na to musel být teda těžký grant, jo, fakt. Zase. To muselo stát peněz. Chemici na Moskevské státní univerzitě zjistili, že stárnutí člověka začíná v době jeho početí. I ne. Ale to museli studovat hodně dlouho, než na tohle přišli. To teda jo. To je pěkný teda. To jo. Věci. Pak se mi líbilo. Věda má široké pole působnosti. Od vývoje léků se zabývá například i tím, jestli holuby dokážou rozlišit obrazy od Moneta a Picassa. Není proto divu, že existují i výzkumy na to, co si obléknout tam první rande. No tak když to někdo zaplatí, tak to já bych zkoumal taky, že? Ale jak jsou to samozřejmě velmi důležitý zprávy tohleto, že? Vem si to, že vlastně ve světě se nic důležitějšího neděje, na Rusko nějak přestali nadávat nebo co, tak vytahujou takovéto věci, to jsou opravdu... Tak to je věda. To je věda. To není politika. Ale já vím, ale na ty novinky, nebo kde to bylo, tak to přece dávají ty, ne? Ale tak já nevím, jo, mě by zase docela zajímalo, jestli ty holuby dokážou rozlišit obrazy od Moneta a Picassa. No ale jako pokud docela, by to tam... To mě ještě připadá jako docela zajímavý. Jako udělat výzkumy na to, co si obleknu na první rande, to už mi jako věda nepřipadá, ale... Já nevím, jestli... Tak jako schopnost holubů, jo, rozlišovat obrazy. Upřímně, slyšíme se? Ano, jako jo. Otázka je praktického využití, že jo, to je jiná věc. Upřímně, kolik znáš lidí, kteří by rozeznali obrazy od těch dvou malířů? A to myslím, že jo. Jo? Tak Monet a Picasso přece jenom, to mně připadá, že je dost velký rozdíl, jo. No, když myslíš. Ale určit, které je které, to jako nevím. Koliko... Třeba no, věc... Tak já netvrdím, že bych poznal u každého obrazu, že si je od Moneta nebo od Picassa, i když snad teda doufám, že trochu jo, ale rozeznat tyhle dva od sebe, to asi, to si myslím, že zase není takový problém. Samozřejmě jsou lidi, kteří ani nevidí, kdo to je Monet, Picasso, ale to zase už jako... Ale zase znají jiné věci, že? Zase znají jiné věci. Třeba jak opravit vodu nebo tak, elektriku. Přesně tak, přesně tak. A co je důležitější, si myslíš? No tak, jak pro koho, no. Jak pro koho? Pro toho, kdo má Moneta a Picasso, je možná důležitější tohle. Pro toho, kdo má doma jenom teda ten vodovod, tak určitě ta voda. Jasný. Dobře. Tak potom se mi líbilo.
Netradiční metodu k pokropení věřících svěcenou vodou zvolila farnost z malé komunity v Louisianě. Práškovací letadlo naplní skoro 380 litry tekutiny, kterou pak rozprašovala na obyvatele městečka. Svěcenou vodu. Ale teda jak tomu ten si dal zabrat, ten farář, než to... Než vysvětil tolik vody, že? Vysvětil. 380 litrů. Vysvětlil asi přesnější. Ano, než... Vlastně, jak vzniká svěcená voda? No, že ji někdo posvětí, že? No, a to je, co se dělá jak? Ježiš, já jsem u toho nikdy nebyl, takže asi nad tím něčím mává, nějaký křížem. Já si to nechci zase dělat úplně z toho legraci, protože samozřejmě jsou náboženské skupiny nebo lidé, kteří to uznávají a je to jejich věc, ale tak já myslím, že třeba voda se dá i energeticky nabít působením mentálním, tak třeba ten kněz je na tom dobře a nabíjí. Jasný, jasný. No. Já jsem třeba uvažoval o tom, ano? Jak se mluví, jak ten Ježíš Kristus přeměnil tu vodu na víno, jestli skutečně to bylo víno, nebo jestli to nabil takovou energii, že ty lidé to potom vnímali jako víno. Že? Jako, je ta známá věc, že prostě tu vodu si můžeš nabít. Jo? Ano. Takže tady ten kněz, ale já myslím, že asi to skutečně ty církevní hodnostáři nedělají, že by tam dodávali energii. Ale přiznám se teda za sebe kriticky, že mám mezery ve vzdělání, že nevím přesně, jak té vodě žehná, nebo jaký vysvětluje. Možná, třeba někdo z posluchačů bude vidět. Bude vědět, zavolá na číslo 608 12 14 19 a řekne zevrubný postup, jak taková voda vzniká, z čeho vzniká, jaký musí být základ té vody. Tak voda je normální. Ale já vím, ale teď jde o to, kde musí být nabraná, nebo jestli může být kdekoliv. Ano. A jaký vlastnosti potom tato voda má mít? Já to spíš, jak je ten obřad toho vysvěcení. Dobře. Jaký má mít, to asi neví nikdo. No, tak asi nějaký má mít, ne? Jinak by se to asi nedělalo. Tak jako určitě, protože jak ten Masaru Emoto dělal ty výzkumy a dneska v tom pokračují, i když se zase někde tváří, jako když to objevili, když teda se ta voda zmrazí a ta pravidelnost těch krystalů, že by bylo docela zajímavé, jak ta voda, jakou má kvalitu podle těch zmrazených krystalek, pro ty, co vypadají trochu jako sněhové vločky trochu, tak jestli to má to vysvěcení, jestli na ní má kladný účinek, jako když se jí říká láska a podobně, nebo negativní, že jo. Ale tak je samozřejmě možné a asi pravděpodobné, že do značné míry záleží, kdo to dělá, zda to dělá formálně, nebo jestli to dává do toho nějakou tu energii s láskou, protože já pevně věřím, že i tací knězové jsou, že to nedělají všichni jenom formálně, protože všude je polarita, i v té ano. Princip polarity platí i v těch církevních organizacích, tak zrovna tak, jako jsou tam hodně negativní bytosti, tak jsou tam i pozitivní, takže jako to může nabít. Jo? Bylo by to zajímavé, to mě nenapadlo, že by se mohl udělat takový pokus tuto vodu takhle jako chci říct, otestovat před tím vysvěcením a po vysvěcení. No, ale to by to zajímalo. V každém případě se tady ukazuje, pokud teda nějaký ty vlastnosti má, já věřím, že ano, protože ta svěcená voda přeci jenom asi funguje na něco dost zajímavě. No, prej nemají rádi čerti. Teda. No, prej nemají rádi čerti, říká se, jak svěcená voda na čerta, že to... Jo. Ale jde o to, že patrně bude nějak energeticky změněna ta voda, ano. A tím by se mělo jasně dokázat, a toto by měl být jasný důkaz toho, že opravdu ta voda se nechá všelijak modifikovat
A že má tyto vlastnosti, že může být nějak nabitá. Je zajímavé, že to nenapadlo, protože si myslím, že by pro tu církev to mohl být takový jako ukazatel, že to opravdu něco s tou vodou pozitivního dělají. Ale církev to paradoxně takovéto věci neuznává, že by voda mohla něco takového asi mít takové vlastnosti. Nevím, jaký má. Tak je zajímavé, že někdo nevolá, teda bych čekal, že někdo do nás poslouchá z nich ortodoxních křesťanů a takový jistě jsou, takže to jistě zavolají a že řeknou, jak toto vlastně funguje a jaký vztah má k tomu vlastní církev. No nic, jedeme dál, pokud nikdo nezavolal, a asi ne, dej mi telefon, snad ano. Tak jo. Takže internetové sítě po celém světě obletěla zpráva, že v Německu sbor malých dětí zaspíval v tavní veřejnoprávní televizi výchovnou písničku o babice, již nazývá starou ekosviní. Dětský sboj veřejnoprávní televize tak zpívá v environmentalistické agitce o babice, která si dovoluje jezdit autem k doktorovi a na nákupy pro zlevněné maso. Za to je označena ekologickou sviní z úst malých dětí. Tak. Moc pěkný. Vidíme to tam, tu fotku, tu písničku radši pouštět nebudem, i když já ji ani nemám, bych pravdu řekl, ale je to teda opět veliká síla. Ty děti, jak vidět, jak to nadšeně zpívají. Tady tam ukáže oni takový ty... Oni nevidí, co zpívá. Přesně, tady je to vidět. Děti, že jo. Ano, ale nejenom děti. Jak se pracuje s dětma, no. Nejenom děti, tady jde o to, že i ty mladí lidi, ty školáci a i ty studenti, že to je všechno to samé. A tady se to úplně krásně ukazuje. Když se jim řekne, že něco by mělo být takto, oni to s nadšením prostě udělají. Já myslím, že tyhle dělány bych je odhad na 8, možná 10 let, ty ani nevěděli. Já si myslím, že v dnešní době ani ty 15, 18 letí děti neví, co je. Děti jsou vychovávaný neskutečným způsobem tady v tom prostředí. Že jo? Takže já si myslím, že taky neví, co kolikrát co říkají a co podporují. Co pak taková Greta ví, co podporuje a její příznivci? Já si taky myslím, že ne. No, asi ne. Nepustíme tam kousek ty písničky, radši ne, co? Ne, to ne, radši ne. Takže já pojedu dál. Ano, můžeš jet dál. To je ukázka politiku, jo. Bolivie se chystá na volby. Luis Camacho, já nevím, jestli to čtu dobře, a Marco Apumari uchází se o funkci prezidenta, mají 13 a 10%. Oba dost ztratili, když do sítě unikla nahrávka telefonního hovoru, v němž oba posuzovali společnou kandidaturu ve volbách. Pumari žádal Camacha o $250,000 a kontrolu nad dvěma celními body výměnou za ústupek na vedení. Takže když jako odstoupí od té kandidatury, tak $250,000, to bych ještě bral, ale kontrol nad dvěma celnicema, jo, to je skutečný. Tady je vidět, o co v té politice jde vážení. Toto si zapamatujte, a to je všude. Ale kontrol nad vody. Jasně. No, říkám, o co jde vlastně, jo, při té moci, o co jde? Samozřejmě o prachy. A to je všude. Oni možná mnozí řeknou, ale to je někde tále, doví v Ekvádoru, nebo jsi to říkal, ale to je všude stejný. Takže Pozor na to, tímto opravdu nic nezmůžíme. To, co říkají ty politici jaksi navenek někde, tak tomu nevěřte ani slovo. Jdeme dál. Podle studie publikované v žurnálu Science Translational Medicine několik klasických chemoterapeutických léků proti rakovině prsu způsobilo, že množství mikroskopických struktur v nádorech prsu začalo růst. Jde o jev nazývaný nádorové metastázování do mikroprostředí, které umožňuje buňkám invazivní druhy rakoviny oddělit se od mateřského nádoru a začít cirkulovat tělem. Tak. Jedná se o velmi podstatný objev,
protože jsou to právě metastázy v odlehlých částech těla, které onkologické pacienty usmrcují, ne původní primární nádor. To znamená, oni je léčí chemoterapií, původní nádor ustoupí a ten člověk za další umře na rakovinu, která se rozleze do celého těla. Tak nejenom, že to neléčí, ale ono to ještě zhoršuje tu rakovinu. A tak to je stará věc, že nejenom chemoterapie, ale i to záření, že samozřejmě vždyť jsme se učili už všichni a je to prokázaný, že tady to gamma záření, který na mamografu jaksi je stále, tak v malém množství... K tomu se ještě dostanu, to mám další perličku na tohle téma. Malé množství samozřejmě působí to bujení těch buněk, způsobuje rakovinu a ve velkém množství zabíjí, ale úplně všechno, nejenom tu rakovinu, jo. Ale vlastně na tom mamografu je vždycky, oni říkají, jak malý záření, ale to je přesně ono. To je přesně to, co způsobuje to, že začíná bujet buňka, že jo? To je úplně jasné. No nic, no, jedeme dál. No, to je nepochopitelný. Právě další, že jo? No. Tým vědců, který se skládal z medicínského etika, klinického epidemiologa, farmakologa, onkologického chirurga, vědce na opatrovatelství, právníka a zdravotnického ekonoma vyhlásili, že oficiální medicínská tvrzení o přínosech mamografie jsou ve skutečnosti úplný nesmysl. No. Zjistili, že na každých 1000 žen, které začnou po 50 chodit na mamograf, v průběhu následujících 10 let se předejde jednomu úmrtí. No, 490 až 670 žen bude mít falešný pozitivní výsledek a 70 až 100 žen následně podstoupí zbytečnou riskantní biopsii. Ale ten kromě toho 3 až 14 z těchto žen bude diagnostovaných na rakovinu prsu, která je však nezhoubná a tedy zbytečně podstoupí pro tělo zničující chemoterapii, čím si natrvale poškodí své zdraví. Další studie vykonaná v Kanadě v roce 2014 došla k závěru, že mamografické vyšetření nesnižuje míru úmrtnosti na rakovinu o nic víc než obyčejné samovyšetření prsu. Tak a jsme u toho. Stále pěkný. dokola, stále obrovský kšeft pro ty bílý pláště. No, dobře. NBC News sestavila seznam 80 článků z kategorie fake news o zdraví, které na různých internetových platformách nazbírali nejméně 25 000 sdílení komentářů a reakcí. 50 těch nejúspěšnějších si údajně dohromady připsala více než 12 milionů takových interakcí. Autoři analýzy dospěli k závěru, že v nejpopulárnější byly v uplynulých 12 měsících manipulace týkajících se rakoviny a léčbo této nemoci. No vidíš, no. A my to tady děláme taky. Přitom, no, ale přitom to ten článek napřed mluví úplně o něčem jinom. No. Žebříčku vévodí dubnový článek z webu Natural News s titulkem Rakovinný průmysl nehledá lék, je příliš zaneprázdněn vyděláváním peněz. Přesně tak. Tak to je největší fake news. No, no tak přesně. Nic. No. Tyva, to je síla. Fakt, to je neskutečná síla, co se to děje prostě. Tak, zase vědci, jo, vědci zjistili. Vědci, opět, ano. Vývoj schopností zpracovat v těle alkohol možná zachránil prapředky lidí před vyhnutím. Profesoři Kim Hawkins a Robin Dunbar tvrdí podle deníku The Independent ve své knize Alkohol lidé, že dávní lidoopové získali díky schopnosti odbourávat etanol výhodu, která jim prospěla v boji s jinými druhy opic. No, vida. Tak my jsme se stali lidmi, přežili jsme jenom díky tomu, že jsme byli ožralové. No a teď už to chápu, proč vlastně ty Američani vyhladili ty Indiány, protože ty tu schopnost prý neměli. Ano, oni je tam zničili především tím,
tím, že jim tam spali ohnivou vodu. Víš o tom, jo? No, ty měli prý problémy s tím odbourávat alkohol, takže to jim dělalo problém. No a ono už to bylo dávno předtím, oni už i opět to bylo, no. Takže... No ne, ale to se líbí, že prostě věci zjistili, jo. Že my jsme jako, naše linie byla nejúspěšnější, protože máme schopnost odbourávat etanol, jo. No, říkám, a koukně se, jak dopadly ty Indiáni, no, to je ono. Proto nebyli tak úspěšní, no. Opice totiž alkohol zpracovat neumí. Na rozdíl od lidoupů a lidí si tedy nemohou dovolit konzumovat spadlé, přezrálé a nakvašené plody. Jo, takhle to je. Zajímavé je, že hladina alkoholu v popadaném ovoci se obvykle pohybuje mezi 1 a 4%, tedy jako ve slabém pivu. Promile. On, ano, řekl profesor Hawking. Mm-hmm. On a jeho kolega spekulují, že tento nový zdroj kalorií možná dostal lidoupy z pokraje zániku. To jsou tak fantastické spekulace, jo. No tak hold. Alkohol nás zachránil. Teď nás zase zabíjí. To jsou fakt věci, které člověk žasne. Já jsem teď taky viděl v televizi, tam ukazovali zase jako zajímavost, a já nevím, kde to bylo, ale asi někde v Anglii, takový nějaký kamenný sloupy někde na vršku, takový něco jako, nevím, takový sloupy prostě, jo, kamenný, bylo jich tam do kruhu asi 10. No a co si myslíš, že to bylo podle vědců? Podle vědců to byly pradávné hromosvody. Jo, takhle. Víš? Protože lidi zjistili, že to tam praská hodně do těch vyšších míst, že to hodně praská, tak to tam postavili tyto věci, aby je to ochránilo. No, ono by to logiku mělo z dnešního pohledu, ale prý to byly hromosvody, no, tak vidíš, no, tak nějaký Stonehenge doví, co to nakonec nebylo, no, ale dobrý. Jsou to věci neskutečné, co věci zjišťují. Jedem dál. Pak se mi líbí, že oni už objevili lék na rakovinu, že jo? Kdy odeberou myslím, že bílé krvinky, pak do nich vloží speciální genetickou informaci, díky které se krvinky naučí cíleně rozeznávat a ničit určené nádorové buňky. Ano. Je to přípravek, který je podle mě má velkou šanci se prosadit jako lék proti rakovině. Protože přijde na 10 milionů korun. Jo, takhle, jasně. To znamená, to se farmaceutické lobby určitě bude líbit, ten jako nezrušej. To potom neřeknou, že to se může zkoušet na lidech. Jo. To už se zkouší na lidech. Že? Přestože to není vyzkoušený, vždycky o všech lécích říkali, že to se to nemůže zkoušet na lidi, protože to není vyzkoušený. Ale když je to za 10 milionů. Mhm. A to jsem zvědav, které si tohle budou platit teda pojišťovny, no. No, asi ne, to budou mít jenom ty bohatí, no. Časem asi se ta může zlevnit tenhle přípravek, ale vzhledem k tomu, že to není něco, co se dá vyrábět průmyslově, jo, protože tam se musí odebrat ty krvinky, vložit speciální genetická informace, tak si myslím, že to zase nejde, jako aby to z 10 milionů šlo třeba na 3 000. Tak no. Potom chvilkaři podle přiznání samotného mináře zaměstnávají nejméně 8 lidí na plný pracovní úvazek, jinými slovy 8 profesionálních rozvracečů. Ano. Při průměrném zde je 8 úvazků cirka 2,8 milionů korun ročně, při minimálním zde je to 1,3 milionů. Z transparentního účtu ale chvilkaři hradí pouze náklady na demonstrace, platy zaměstnanců tam nejsou. Takže je tady otázka, kdo? Odkud ty peníze jdou, kdo je platí. Ano, ano, ano. Je vidět, že ten transparentní účet je tak trochu jenom tak bokem, aby někdo mohl říct, teď vidíte, z čeho jsme financovaní. Jo, ale patrně tam budou ještě jiné zdroje pro profesionální rozvraceče. Ano, souhlasím. A potom, tohle je teda opravdu kouzelný, přání Evropské komise lidem Evropské unie k Vánocům. Vše, co chceme k Vánocům, je rovnost LGBT, online respekt a genderová rovnost. Jiné.
Nic víc nepotřebujou. No. Tak všechno ostatní asi už mají hoši, ne? No oni jo, ale no, ty právě. Lidi ne. Ne, ale prostě, že už to takhle... No, já se potom k tomu dostanu, že jo. To jsou prostě systémy, které do toho morfogenického pole lidí, dejme tomu v té Evropě, tohle zanášejí systematicky cíleně, že? Ano, ano. Ve Švédsku spustili neobvyklý integrační projekt. Místní staří lidé a mladí žadatelé o azyl budou bydlet ve stejném domě. Podmínkou pro sestěhování je ochota vzájemně komunikovat. Projekt Selbo ve švédském městě Helsingborgu byl navržen tak, aby se zbavil osamělosti starších lidí a zároveň urychlil proces integrace příchozích cizinců do země. Za tímto účelem přestěhovali migranty do jednoho domu s důchodci. Budova má 31 bytů pro švédské důchodce a 20 pro zahraniční mládež od 18 do 25 let. No, vida. To polovina bytů je určena pro přistěhovalce, kteří přišli do Švédska, když byli malí a bez doprovodu příbuzní. Předpokládá se, že společné bydlení jim pomůže lépe porozumět švédské společnosti. Mladí uprchlíci přičelí ve Švédsku velkému počtu předsudků a projekt pomůže lidem pochopit, že ne všichni v zemi se k ním chovají podezřele. To budou ty důchodci budou skutečně nadšený. No, to víš, ale jsou takový, který už neví opravdu, která bije, tak to ty budou nadšený. Chvíli, než je nějak tam zaškrtí nebo něco. No, tak jsem dostal teda něco e-mailem, u kterého si nejsem jist, jestli to někdo nestvařil, jenom schválně, ale výrok týdne. Ljubica Trubinová, ředitelka slovenské pobočky Greenpeace a vedoucí kampaně za bezjádrové Slovensko, prý prohlásila. Já elektřinu k svému životu nepotřebuji, ten televizor podívám i při svíčkách. Ještě jednou, prosím tě, protože byl opět takový nějaký výpadek. Ljubica Trubinová, ředitelka slovenské pobočky Greenpeace, se vyjádřila, já elektřinu k svému životu nepotřebuji, na ten televizor se klidně podívám i při svíčkách. Jo, takhle. Tak ona má patrně v televizi na svíčku. Nebo dopaví, co s tou svíčkou dělá. Já jenom si nejsem 100% jistý, jestli tohle ta paní skutečně řekla, ono se to občas někdy jako stává. No. Ale jo, já se vůbec nedivím, když tam Michálek mohl říct taky, že už i Masaryk říkal, že to, co je na internetu, že nemusí být vždycky pravda. Tak a všichni tam, všichni v tom studiu mu kejvali. Jo, prostě to je vidět, tak lidi vůbec nepřemýšlí o tom, ale ani ty okolo nepřemýšlí o tom, co kdo říká. Prostě mají něco naučeného a o toho. No, a vůbec nepřemýšlí, že by jenom mohl říct takovou nějakou pitomost. A byly tam dva další. Já nevím, jestli jsi to viděl, to video, který jo, jasně, ne, to je pravda. Ne, neviděl jsi to? Ne. No, tak to je docela... To bylo zajímavé. Nemám to tu někde, že bych to tam pustil. Já mám perliček dost. Já vím, ale tohle to opravdu za to stálo. Nemám to tady zrovna už nikde připraven. Karl Johnston se rozhodl osadit své babičce vánoční svátky. Objednal jí proto lahev desertního vína, Bristol Cream Sherry. Sladkého překvapení se však Louise Wilkinsová nikdy nedočkala, byť mu byla na dosah. Doručovatel obchodní společnosti Amazon totiž odmítl vydat britské seniorce objednávku jedné láhev sherry, neboť 92-letá žena neměla žádný z identifikačních dokumentů, které firma k prokázání věku nad 18 let požaduje. Aha. Takže jí to nedal, protože se nemohla prokázat jí víc než 18. Fakt, jo. No. No tak občanka nestačila, nebo tak to tam je? Cinko? Ne, ona neměla žádný zrovna identifikační dokument. Jo. No, oni nemají, že jo, v té Americe nemají vždycky občanky. Jo, tam vlastně nemají, to je pravda. No.
Aha. A když už 92 nemá řidičák, tak ji nedali hlát. Tak, neměl, tak se nemohla ani prokázat. Hold vypadala dobře ještě, ne? Babička, co? Seniorka. Asi jo. hold vypadala na 17, nebo už jsou tam taky nějaký celý pomatený. Tak, tohle se mi líbí. Schwarzenberg prohlásil. Lidé, kteří se dnes bojí říkat, co si myslí, ať drží hubu. A víš, že mi to teďko chvilku trvalo, než jsem pochopil tu absurditu. No. Jak on to asi... To v nich chtějí, že jo? Ty počkej, Zvonte ale... Se, jak neříkejte. On to asi myslel, jo? To podle mě něco mu tam... Tak, že se bojíš říkat, co si myslíš, tak máš držet hubu. Tak počkej, no, tak já vím, ale teď, když to budu aplikovat na sebe a nebojím se říkat, co si myslím, tak držet hubu nemám, přitom on je ten, který chce, abych držel hubu. No, to nesmíš to zase tak rozebít, jako tohle. Kubera kecá, svobodu máme, ano. Ne, tak to je reakce na to. Jo, to je reakce na toho Kuberu, na to, ano. Vidíš. Ty jsi to vytrhl souvislosti, ano. Ne, to bylo takhle, ale že to je reakce na to, že někteří lidé říkají, že už dneska zase nemůže říkat, co si myslí, protože by přišel o zaměstnání nebo takový. Hele, dneska to je tak, že ona je ta svoboda myšlení, rozumíš tomu? Ty si můžeš myslet, co chceš. Ale nesmíš to říci, to řekl správně Schwarzenberg. No, ty si můžeš myslet, co chceš, ale nesmíš to říci. A to je ta svoboda myšlení. Kterou oni nemluví o svobodě slova, o svobodě projevu, oni mluví o svobodě myšlení. Rozumíš? Myslet si můžeš, co chceš, ale běda, jak to řekneš. Tak. Markéta Gregorová vystoupila na půdě Evropského parlamentu a vyzvala k zavedení účinných ekonomických a diplomatických sankcí proti Číně. Důvodem je existence internačních táborů pro ujgurské muslimské obyvatelstvo. Když zavedeme sankce proti Číně, tak tady chcípne, protože všechno je z Číny. Nebudeme mít vůbec nic, žádný výrobek, nic. Jo. Ano, protože to je všechno je z Číny. Co dokážu některý. Někteří vymyslet, jo. Oni totiž vůbec, oni si myslí, že se všechno vyrábí tady, nebo někde to, ale oni si neuvědomují, že ať se koukne člověk na co chce, tak všude najdeš nějaké stopy, kde je napsáno made in China, made in Perco, víš, co to je Perco? No i na jídle už, jo. Úplně všude, není už výrobek, kde by to nemělo nějakou značku, nebo nějaký komponent, nebo cokoliv. Ale zavedeme sankce. Ale zavedeme sankce. Ano, my jsme totiž hrozně, hrozně prostě silní. My si můžeme dělat, co chceme, jako ty Američani. Ano. A to je v pořádku. Tak. Kalousek udeřil. My jsme země, která včera podlela něco, co by mělo být projedeno až zítra. Pokud vláda bude dál postupovat tímto způsobem, pak prý ani Kalousek nebude mít v roce 2040, kdy mu bude 80, žádný důchod ani žádnou kvalitní zdravotní péči. On je chudák. Nebude mít důchod. Z čeho bude žít? Ale které si se při jeho stylu života dožije 80. A třeba se neupije, když nevíš, ale čas třeba no, přestane, nevím, tak mu vytransplantujou játra, ledviny a bude ne, to ono to má. Transformace ho změní a bude z ní. Jo. Mirek Duší, ne Mirek Kalousek. Ale nepřipomnělo tě to něco tam, jak jsi to říkal, že vláda už udělala dnes, co měla udělat zítra, nebo projedla něco, co mělo být projedno až zítra. To je takový zvláštní, takový to, že jo, země, kde včera ji znamená zítra, nebo zítra ji znamená včera, nebo jak to tam bylo. No, není to něco tak trochu, vět? On asi něco z toho ještě bude mít z té minulé doby taky zafixovaný. Ale já řeknu několik diskuzních organizačních. Ano. Na co bych chtěl upozornit, je diskuzní setkání se koná ve středu, tuto středu, protože první středa v měsíci byla prvního, takže jsme to přeložili na 8. ledna, což je ve středu. A pozor, došlo ke změně adresy. Je to restaurace Šeberák, Praha 4, Kunratice, k Šeberáku 1538,
Samozřejmě je to na mých stránkách. Ano. Potom seminář zdravotní a životní potíže, jejich příčiny a řešení v Olomouci 16.2.2020. Potom bych chtěl upozornit, protože se mi stává, že mě lidé žádají, jestli bych u nich neudělal seminář. Kdyby byli tak laskaví ty, co o to mají zájem, aby se ozvali včas, protože potom, když se to kumuluje všechno květen, červen, tak už se to tam potom špatně vchází. Mm-hmm. Tak. A poslední informace je na týdenní semináře v Chorvatsku od 4. do 13. září a od 11. do 20. září. Už je to na stránkách, takže každý se může podívat a... Ještě jednou, prosím, já jsem jako nějak... Týdenní seminář v Chorvatsku, jak byl loni a předloni, od první turnus je od 4. do 13. září a druhý turnus od 11. do 20. září. Samozřejmě tak jako loni, ne zcela malá část se účastnila obou. Ano. Dobrý den. Dobře, mám tady telefon, já jsem jako nevěděl, co mám dřív poslouchat, tak jsem vám vzal rovnou do vysílání. Musíte si vypnout to rádio, ale jinak se to vrací. Tak, dobrý večer. Dobrý večer. Když jsme mluvili o tom Kalouskovi, tak já si myslím, že až přijdou na to, co všechno udělal, takže se dožije v base, takže nemusí mít o duchu strach. Jo, takhle, tam jako base, jasně, rozumím. Až přijdou na to, jo. Na to už přišel dávno, ale teď jde o to, až tam budou jiný, než který budou fandit Kalouskovi a takovýmto lidem, že? No, já věřím, že by se měli začít soudit ty, co něco udělali. Jo. No, víte. A naše justice by měla být taková, a naši policajti by měli řešit kauzy, které jsou tu jasný. O tom jsme měli pořad před tímto pořadem, jestli jste poslouchal. Já vím. Tak fajn. Tak jo. Já jsem chtěl jenom doplnit následující text, jak se říkali o Kalouskovi, tak mi to tak dopálilo, že jsem řekl, že se on zavoláte. Nemusí mít starost. Aspoň to vyzkoušel ten telefon. Lid si to pamatujeme. Dobře, nechme to na středu, čtvrtek, tyto politické takovéto témata. Tak ano? Jo, naschle. Naschledanou. Tak, Míro, předpokládám, že tam už, nebo ještě něco máš nějaký? Dáme písničku. Dáme písničku. A jak jsi říkal, určitě bude vhodná písnička Svět se zbláznil. Ty už jsi složil s předstihem, aniž by si tušil, že se opravdu zblázní. On už byl bláznivý dost, ale že to dopadne takhle, to jsem ani tenkrát netušil, to skládal. Je to opravdu, je to jako s tím vydáváním peněz do oběhu, vůbec nechápu, že to může jít dál. A asi to půjde do té doby, dokud to nepochopíme. Dokud bude papír. No, oni už není třeba papír, že jo, na to. Není to. Tak. Takže to by nešlo. Tolik papíru není, kolik je peněz v oběhu. Tak super. Díky a jedeme. Svět se zbláznil. Od koho si myslíte, že to bude? No, to poznáte sami. A nezapomeňte se kouknout na obrázek a posílat mi, co tam je. Ale točí se dál, když podíváš se, vypadá to jak maškarní bál. Všichni se snaží, jen aby se zbál. Přitom jen Bůh ví, co bude dál. Co bude dál. Zprávy nás takují, že nemáme žádný důvod k optimismu. Zprávy nás straší, že je konec jakýchkoliv
kapitalismu zprávy nám radí, že se máme slušně chovat monoteismu. Proto denně ráno hledáme si svůj cíl, každému je snad dáno, aby pro něco žil. Tváříš, jako by se smál, přitom sám nevíš, jakou hru bys hrál. Stále jen přemýšlíš, jakou masku by si vzal, aby nikdo nepoznal, zda jsi šašek a nebo král. Něco jiné, než vnímáme v realitě. Zprávy se tváří být neprodejné, obchod s nimi však kvete bytě. Zprávy nás straší, co vše je možné, my ale máme na klíně kotě. Zprávy pak nám jsou lhostejné, když vidíme, jak spí kotě v botě. Denně ráno hledáme si svůj cíl, každému je snad dáno, aby pro něco žil. Svět se zbláznil, ale točí se dál. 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 Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. No, tak jste se konečně dočkali, písnička dozněla a máme tu dnešní téma, kterým já ještě jednou zopakuju, jak morfogenetická pole ovlivňují naše životy. A opět si myslím, že to je téma, které je dobře si třeba promyslet, protože to je všechno o tom, jak se to morfogenetické tvoře tvoří, jaký jsou typy polí a podobně. Protože bez toho prostě velmi těžko můžeme pochopit, že musíme začít každý sám u sebe. Tak, Míro. A někdo mi tu volá ještě. Můžu ještě teda nejdřív zjít? Tak jo, tak já vemu Davida ještě. Hezký večer, Davide, ahoj. Slyšíme se? Slyšíme? Ano, ano, už jo, teď jo, povídej. Hezký večer tobě, Pavlíku, hezký večer panu Zelenkovi samozřejmě, hezký večer všem posluchačům, musím popřát všechno nejlepší do nového roku. Ano, co jsi se rozhodl zavolat teďko? A volám teď, protože pak je téma to otázka, ano. Nebo to, co mám takovou menší, spíš malou žádost pro pana Zelenko, nebo takový dotaz, že teď, když jsou ty požáry v Austrálii, zda by se nemohla udělat meditace společná ohledně deště, přání deště, nebo jak byla ta směr Austrálie, jestli by to šlo nějak udělat, nebo prostě nějakou takovou meditaci udělat třeba. Jde o to, jestli ono to není celkem běžná záležitost, jo, ty požáry. A jestli z toho jenom zase média nedělají nějaké takové, víš, protože teď je to v módě, to globální oteplování a podobně. Já jsem četl dneska takový článek od určitých klimatologů a ty píšou, že to je celkem normální věc, akorát, že
ty média, prostě je to moderní, tak si všichni přesadují. Někde se něco roužne, začne hoře nějaká prskavka, oni z toho hned udělají globální oteplování. A už to jede. Takže jo, asi tak, Davide. Jo, dobré, v pohodě. Ne, já se k tomu vyjádřím za sebe. Vyjádři se i ty, samozřejmě. Davide, on je problém v jedné věci. Ono se to na tom světě děje tolik, že bychom mohli dělat opravdu každý den jednu meditaci pro nějakou oblast světa, protože samozřejmě ty požáry jsou hrozný, ale co se děje v Amazonii a všude. A já se trochu obávám, ne, že bych chtěl podceňovat jako u nás lidi, ale když se udělá velkolepá akce dlouhou přípravou, tak se to zúčastní 10 000 lidí. A když se to udělá tak jako běžně, tak se obávám, že nějakých 300 až 500 lidí by asi teda ty australský požáry neovlivnily. Jo. Ale říkám, je to opravdu, to bychom se mohli věnovat prostě to těch věcí negativních, které se dějí po planetě, je tolik, že bych asi nedělal nic jiného, než každý den jinou meditaci. Jo. Takže asi to je moje stanovisko k tomu. Jako. Jo, určitě chápu, jo. Je to všude ve světě, je to strašně, strašně. To myslím, že jsou důležitější věci a tohle to patrně je přirozený. Já nevím, jestli je důležitější, to je těžko posuzovat, co je důležitější, ale jako zase na druhé straně nejsem si jistý, jestli moje síly a schopnosti jsou toho dosahu, abych zastavoval požáry v Austrálii. No. Ne, že bych nechtěl pomoct, jo. Já se snažím, jasně, když to jde. Ale... Jenom mi tak prostě napadlo taková myšlenka. Takže pojede téma, protože aby to prostě to nemá s tématem společného, nech si to téma nějak nabourávat, samozřejmě pana Zelenka, ještě se rozvýkladat, tak ho nech si právě přerušovat. Takže ne, to ne, ale to já, když to vezmu ze svého osobního hlediska, když si vezmu, když mi lidi píšou, bych odvedl přiselíky, tak jako snažím se, co je v mých silách, ale jestli tady je, já nevím, milion přisedlíků, tak každý musí uznat, že prostě jsem bez šance. Takže a to je něco podobného trochu, no. Jo, ještě takový, když jsme u toho těch přisedlíků, myslíte si, že teďka třeba má Trump hodně přisedlíků u sobě, nebo jenom jednoho? Mně to připadá někdy, že prostě u nich tam musí být takový menší orchestr, že prostě jakoby se tam střídají, to se střídají, jo. Ne, že na prostě to stačí jeden, to nemusí být orchestr. Ne, nevím, já jsem jako opatrný v hodnocení Trumpa, protože některé jeho kroky je jako obtížně hodnotit. Jo. Já jsem četl nějaký názor, který nepovažuji za úplně nesmyslný, že sice nechal zabít Sulejmana, ale že to může skončit tím, že Američani opustí Dálný východ. Jo. No tak to rozhodnutí už tam padlo. A pokud, myslím vojáci, jako jo. Samozřejmě, to rozhodně, že už tam padlo, takže to je otázka, víš. No jasně, ale takže je otázka hodnocení, ono někdy je to opravdu z našeho pohledu hodnotit a ten Trump to tam, ať si o něm myslíme cokoliv, tak on to tam rozhodně nemá jednoduchý. Jo. Takže bych byl opatrný hodnotit Trumpa, jestli to dělá přisedlík a jestli to, co zrovna udělal, je špatný nebo dobrý, jo. Že ho, když ho sledujete dlouhodobě, že jo, tak vždycky strašný válečnický řečí proti Severní Koreji a pak se s nima dohodne, hrozný teda nástup na Čínu, pak se s nima dohodne, takže je to těžký jako to úplně jednoznačně hodnotit, nevím. Je to opravdu těžký, jaký to může mít všechno důsledky. A... My nevíme to zákulisí, co je všechno ve hře, proč se to děje. Takže to nemusí být hra bláznivého přisedlíka, jo? Nebo negativního. To fakt, je to těžký hodnotit, ale já nevím, když jsem se naposledil na Trumpa, to už je asi díl, a tam jsem neměl pocit, že má přisedlíka, ale jinak samozřejmě jít ho může, já jsem ho v poslední době neviděl, toho mají skoro všichni vrcholoví politici. Automaticky, ty je dostávají, fasujou prostě. Fasujou při nás. Funkcí vyfasuje v nějakého vhodného rádce. Ano, přesně tak. To je úplně jasné. Ani není rádce, on je to spíš takový ovladač. Ovladač, ano, dálkový. Já jsem tě vyslušný. Dobré, tak já budu končit, ať pan Zelenka má samozřejmě čas a prostor. Dobře, Davide, děkuji moc. Zajímavé. Děkuji moc, mějte se. Ahoj, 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 ahoj. Tak, Míro, konečně, jdeme na to. Takže
jak morfogenická pole ovlivňují naše životy? Velmi zjednodušeně, na začátku řečeno, daleko víc, než si běžně uvědomujeme, a obávám se, že ještě daleko víc, než si uvědomí ti, co si něco vůbec uvědomují v této oblasti. No, protože já jsem vlastně, když, jak jsem na tuhletu, já potom uvedu ten příklad, kdy jsem jako k téhle otázce jsem se dostal, tak jsem si uvědomil, kolik těch příkladů je, kdy nás ovlivňuje to morfogenické pole a kdy si to prostě i vědomí lidé nějak zvlášť neuvědomují. Mm-hmm. Tak jenom na začátek to, protože vím, že jsem o tom už mluvil, ale pro jistotu, aby měl smysl ten výklad, bych si tady dovolil v rychlosti zopakovat, co to jsou morfogenická pole. Rupert Sheldrake vytvořil hypotézu, že místo veškerých zákonů přírody se vesmír neustále vyvíjí a to, co se vyvíjí, jsou nároky přírody. To znamená, nejsou to žádné jednou dané, třeba například, jestli existoval při velkém třisku nějaké přírodní zákony, které panují bez ohledu na to, na plynutí času. Zákony přírody jsou v tomto pojetí vyvíjející se návyky. V biologii to znamená, že každý druh má kolektivní paměť, do které přispívá každý jedinec druhu. Základem této paměti je dle jeho hypotézy morfická rezonance. Jestliže se jedinec jednoho druhu něco naučí na jednom místě, pak ostatní jedinci druhu se tomu kdekoliv učí rychleji díky morfické rezonanci. Pro upřesnění uvádím, že morfogenéze dle slovníku cizích slov je vývoj tvaru, změna tvarových vlastností. Ale tam je to v tom jako výrazně širším pojetí. Ještě bych jenom ještě upozornil v rámci teda toho, co hlásám té filozofie, že vše je jedno ohromné vědomí, tak vlastně vše má vědomí, vše je vědomím. To znamená, že se to netýká tak, jak my bychom to běžně vnímali, že se mluví o jedinci, ale týká se to úplně všeho. To znamená, není to jenom nějaký živočich. Samozřejmě jsou to i rostliny, ale jsou to i to, co my vnímáme jako neživé předměty. Taky ten Rupert Sheldrake uváděl třeba, že některé chemické reakce se opakováním zrychlovaly, zlepšovaly. To znamená, netýká se to jenom lidí, týká se to i živočichů, i rostlin, ale dokonce i neživých předmětů. Samozřejmě můžeme říct, co to je neživý předmět, ale například planeta Země je taky bytost, že jo? Ačkoliv to vypadá jako neživý předmět, a taky podléhá té morfogenetické nebo morfické rezonanci, protože jsou zase morfogenická pole planet, galaxií ve vesmíru. Morfogenické pole sluneční soustavy, které ji ovlivňuje. Když budu citovat Wikipedii, morfická rezonance je sporná, samozřejmě sporná, teorie Ruperta Sheldrakea, která tvrdí, že příroda má paměť a to, o čem obvykle uvažujeme, jako o přírodních zákonech, mohou být spíše zvyky. Myslím, že vhodnější je asi ty návyky, jak používá. Podle ní je všechno v našem světě, ať už je to věc, rostlina nebo zvíře, obklopené, já bych spíš použil výraz prostoupené morfickými poli, protože to není něco, co je někde vně, to je prostě všude to morfické pole. Obsahujícími kompletní informace o charakteru a aktivitě daného objektu a kromě charakteru a tvaru odráží též jeho chování a vztahy mezi organismy. Já vím, že kdo mě jako poslouchá více, tak ví, že o těch morfogenických polích, včetně dejme tomu to osobního, což považuji za velice důležité rozšíření té Sheldrakeovy teorie, že to má skutečně velký význam a pomáhá to mnohé osvětlit. Ten pán, co se tam vlodil mezi nás v tom obrazovce, tak to je ten Rupert Sheldrake, jo? Abyste viděli posluchači a diváci především, co tam dělá. Tak prosím. Známým a téměř již zlidovělým pojmem je efekt té opice, o kterém jsem již několikrát psal a který vyjadřuje vývoj určitého návyku
a morfogenického pole určitého druhu bytostí, v tomto případě opic. Sheldrake uvádí, že má raději pojem efekt tisící krysy, protože se jednalo o přesné laboratorní experimenty. Rupert Sheldrake tvrdí, že se morfogenická pole mění i u takzvaně neživých objektů, jako jsou chemické prvky. Chemické procesy rovněž procházejí dle něj vývojem a změnou návyků. Neví, jak to pojímá teda Rupert Sheldrake, ale pokud přijmeme tu teorii nebo hypotézu, že vše je jedno ohromné vědomí, není problém, abychom pochopili, že i chemické prvky jsou vědomím a tím pádem, že podléhají vývoji a změně návyků. Pochopení principu či teorie morfické rezonance a morfogenických polí je výrazně jednodušší, pokud filozofickým základem je myšlenka, že vše je jedno ohromné vědomí. Tak, teď jsem zopakoval něco, co pro ty, co třeba nevědí vůbec, nebo už zapomněli, jaká je ta definice přesně. A teďko přijdu k tomu vlastnímu. Na nás i ostatní bytosti působí různou intenzitou mnoho druhů morfogenických polí. Pokud v této souvislosti používám pojem bytosti, tak mám na mysli bytosti všech forem, to jest i to, co běžně za bytosti není považováno, protože vycházím z toho předpokladu, že vše je jedno ohromné vědomí. Z toho tedy plyne, že i teda ty nezvaně neživé předměty mají vědomí, či přesněji jsou vědomím, a tudíž je lépe pochopitelné, že jsou ovlivňovány morfogenickými poli. Pro názornost uvedu příklady různých druhů morfogenických polí, které jsou pro nás relativně snadno pochopitelné. Morfogenické pole slunce, země, mamaloidů, to znamená ty humanoidi savčího druhu, lidstva na zemi, jednotlivých národů, ras, rodů a rodin, osobní morfogenické pole člověka, morfogenická pole jednotlivých druhů zvířat, živočichů, stromů, rostlin, ale nerostů, chemických prvků, vody a podobně. Už z tohoto výčtu je zřejmé, kolika různými morfogenickými poli jsme všichni stále ovlivňováni, i když s různou intenzitou, a jak si běžně neuvědomujeme jejich působení na naše tělo a mysl. Například, jestliže existuje morfogenické pole vody a tělo je, já teď nevím, jestli ze 70 nebo 75% složeno z vody, tak nás samozřejmě ovlivňuje i morfogenické pole vody. A to už si vůbec neuvědomujeme. Pouze při plné koncentraci na tento fenomén jsme schopni vnímat, jak naše konkrétní činy či myšlenky mohou být ovlivněny různými morfogenetickými poli, a to ani nemusíme uvažovat o tom, tak se dalo říct jedním z nejdůležitějších, nepochybném působení našeho osobního morfogenického pole. Samozřejmě vnímat, jako je daleko jednodušší vnímat osobní morfogenické pole rodiny, rodu nebo národa, než vnímat působení morfogenického pole vody. Ale obávám se, že my si neuvědomíme v běžném životě, nebo takřka vůbec, nikdo si neuvědomuje to působení kteréhokoliv z těchto morfogenetických polí. Pro začátku vedu jeden příklad, který je dle mého názoru na straně zajímavý a na druhé straně svým způsobem charakteristický. A příklad, který mě vlastně navedl na myšlenku celého tohoto pořadu. Zimní slunovrat je vnímán jako speciální údobí charakteristické svojí kvalitou času, která předznamená návrat světla, návrat do radostnější fáze ročního období, v podstatě pozitivní změnu. Protože se začnou prodlužovat dny, bude tepleji a podobně. Dle Wikipedie slunovraty jsou předmětem oslav po celém světě, nezávisle na kulturách
v různých oblastech mající kořeny v dávné minulosti. Důvodem oslav zimního slunovratu bylo vítání delšího dne, ústup zemi a sněhu a příchod tepla. Lepších podmínek pro růst zemědělských plodin, potažmo více úrody a jídla. Je vysoce nepravděpodobné, že by ta vlastní samotná astronomická konstelace měla takový vliv na lidstvo, protože to není žádný markantní předěl, že to slunce se někde zastaví a vrací se. Ale na druhou stranu, tisíceleté a s vysokou pravděpodobností i mnoha desetitisíceleté oslavy slunovratu se natolik zakotvily do morfogenického pole lidstva, že to silně ovlivňuje všechny lidi, aniž si uvědomí důvod a původ tohoto ovlivňování. A to ještě samozřejmě otázka času. Trvání slunovratu souvisí s tou kosmickou událostí, v důsledku které došlo ke změně náklonu zemské osy do dnešní podoby. A otázka této doby je samozřejmě předmětem mnoha spekulací, ať už se za tu dobu považuje ta poslední kataklizma těch 12,5 tisíce let, nebo třeba těch 100 tisíce let, kdy došlo ke změně té kosmické události, kdy potom teda ty praslované nebo ty příchozí, jak podle mého názoru z Vegy, museli upustit Hyperboru a přemístit se do jižnějších krajů. Takovýchto příkladů je mnoho, i když ne všechny mají tak dlouhou historii jako slunovrat. Jedním příkladem jsou Velikonoce. To je prostě známá věc zase, že ty Velikonoce, které zase původně byly svátkem něčeho jiného, ale v tom morfogenickém poli lidstva se spojili s tím ukřižováním Krista a to dostalo se do morfogenického pole lidstva, bohužel, podle mého názoru, to utrpení, protože tam je, když se dívá na ty oslavy, jak se konají prostě ty hry kolem toho, myslím, že tomu říkají pašiov, já se omlouvám, moje paměť není zdaleka dokonalá, tak se prostě to dostalo do morfogenického pole lidstva. Takže to vlastně ta doba je vnímána jako z pohledu utrpení, protože tam je zdůrazněno především to utrpení, to ukřižování. To z mrtvých stání už je tam tak jako takový trošku bokem. Takže tím, že to, dejme tomu, já nevím, jak dlouho se to slaví, dejme tomu 1500 let nebo minimálně 1000 let, tak už se to prostě zakotvilo do toho morfogenického pole. To znamená, ta kvalita času pro nás lidi je tím ovlivněna. Ze zcelené oblasti je třeba například náš kladný vztah k ohni, který je u většiny lidí hluboce zakotven v morfogenickém poli. Velká většina lidí, vidíte, když se udělá táborák, jak tam sedí a kouká do toho, dívá se do toho ohně a mají, prostě jsou přitahováni, fascinováni tím ohnem. Samozřejmě kromě lidí, kteří naopak mají negativní vztah k ohni, protože ve svém osobním morfonickém poli mají zakotven strach z ohně, protože někdy v minulosti uhořili, či dokonce byli upáleni sami nebo někdo z jejich blízkých. A musím říct, že těch lidí, kteří byli upáleni, bych řekl, že znám docela dost. V některém ve svých minulých životů. No, většinou se jedná o ty, co byly označeny za ty čarodejnice a podobně. Jasně. Nebo kterým to hrozilo, nebo co takového. Ale jako dost lidí má právě strach z ohně. Na druhé straně právě zase jsou lidi, kterým oheň vyloženě přitahuje, že jo. Ty táboráky, ohníčky, kdy sice si lidi pečou buštíky, ale potom tam se dívají do toho ohně a jsou tím přitahováni, jsou známy. Jasně.
Jasný. Náš vztah k ohni bývá nazýván atavismem, protože jsme kdysi jako ti pračlověci se dávali k ohně. Ale když se podíváme na definici atavismu z Wikipedie, jako atavismus v širším slova smyslu se označuje často nečekaný návrat dávno zapomenutých způsobů chování, které v současné společnosti ztratily původní význam. S jistou nadsázkou lze třeba rybářskou nebo houbařskou vášeň pokládat za atavismus pozůstatek chování dávných lovců a sběračů. Takže když se podíváme na definici atavismu, tak prostě atavismu se dá rovněž označit jako návyk uložený v morfologickém poli lidstva. Ano. Tady píšou znaky a vlastnosti vzdálených předků, které se znovu objeví u potomků. Ale jak? To už se tu nepíše. A může to být právě díky tomu morfogenetickému poli. No. Samozřejmě, že může být, ano. Ano. Ne, tak určitě to je. Že takhle, když vyjdeme z předpokladu platnosti té teorie morfogenetických polí. Ano. Ale já vzhledem k tomu, že jsem to převedl do té oblasti toho osobního morfogenetického pole, tak prostě to tam logicky tak zapadá, ten ano. přenos. Takže já jsem dost pevně přesvědčen o tom, že to tak skutečně je, že ty morfogenetická pole existují a u toho osobního morfogenetické pole je to prostě, jako bych řekl, markantní, že ten třeba stav osobního morfogenetického pole v době úmrtí předchozí inkarnaci rovná se stavu osobního morfogenetického pole v době narození toho dítěte. Takže taková ta používaná často formulace, že děti se rodí jako čistosti, je podle mě nesmysl. Což ostatně potvrdí skoro každý rodič, který má více dětí. Protože by měly být čisté, ale rozhodně nejsou. Že my jsou úplně odlišní. Přestože jako teoreticky za předpokladu, že otec znám, tak mají ty geny naprosto podobné nebo stejné. Mm-hmm. Dle mého názoru je zajímavá skutečnost, jak často konáme, rozhodujeme se, či myslíme pod vlivem určitého morfogenetického pole, aniž si to uvědomujeme a v mnoha případech aniž jsme ochotni si to vůbec připustit. Mm-hmm. Pudy či instinkty jsou rovněž formou působení morfogenetických polí a byly vytvořeny opakujícími se návyky. Nevznikly sami od sebe, ale opakujícím se jednáním a vytvořením návyků. Možná názorněji, než u lidí můžeme toto pole návyků pozorovat například u zvířat, která jsou ovlivňována morfogenetickým poli svého druhu ještě výrazněji než my lidé, protože u nich neprobíhá výchova jako u lidí, a nejsou tak inteligenčně vybaveni. Já myslím, že když bych měl uvést takový klasický příklad, tak to jsou psi, že jo. Pes, který nikdy se nepotkal s žádným pejskem a nikdy neměl možnost to vidět, prostě já nevím, ve 3/4 roce nebo v kolika začne zvedat tu nožičku, když to fenat asi přidřepne. Jak se to naučil? Že jo. Mm. Put instinct, ale co to je put instinct? To zase není nic vliv morfogenetického pole. Může se to tak říct, byl chvilku výpadek zase, víš, tak, ale já si myslím, že to podstatný slyšet bylo. Můžeš ne, dám. Právě já myslím, že u těch zvířat je to ještě názornější a to jsem řekl, v podstatě to nejjednodušší, že jo. Když se podíváte na včely, jak dělají ty buňky, že jo? Ano. Ty přesné tvary, kdo je to naučil? No, jak se vidíš, to genetické dispozice. Jaký to má ten tvar, který je nejvýhodnější pro tu plástev. Jo? Jasně. Je to vliv morfogenetického pole. Jo? Ano. A těch příkladů v té zvířecí rostlinné říši, kdo stromu říká, jaká genetika stromu říká, jak má vypadat, jak má vyrůst. To jsou prostě vlivy morfogenetických polí. Já doufám, že už ta teorie se jako daleko více bude uznávána
a rozvíjena v té oblasti vědy. Samozřejmě pomeňme ty tajné kosmické a vědecké programy, které o tom nepochybí a tyto věci už dávno využívají. Ano. Ale myslím, dostat se to do té oficiální vědy. Někdy je velmi obtížné rozeznat, které naše návyky jsou působením morfogenetickým pole rasy, národa, rodu a které jsou způsobeny osobním morfogenetickým polem. Často se totiž inkarnujeme do příslušníka jiné rasy, národu či rodu a tak máme v osobním morfogenetickém poli návyky jiného druhu, než jsou příslušníci našeho okolí. Zejména u malých dětí lze pozorovat, kde současné morfogenetické pole okolí ještě nestačilo vytvořit nové návyky v jejich osobním morfogenetickém poli. Z tohoto zorného úhlu bychom měli přihlížet při výchově dětí k těmto možným vlivům a chápat případné určité anomálie v chování našich dětí. V současné době na Zemi inkarnovalo více bytostí, které byly v předchozích inkarnacích příslušníky mimozemských civilizací a někdy byly i bytostmi dost odlišnými od lidí, s někdy i zcela odlišnými návyky v osobním morfogenetickém poli. Samozřejmě optimální, jak už jsem tady o tom mluvil mnohokrát, je ten příklad, když ten rodič nebo prarodič má danou nějakou schopnost se podívat na to dítě a načíst si třeba, co bylo v minulém životě, nebo kdo teda, co to bylo za bytost. Jo. Mm-hmm. Protože potom ta výchova se může vést pod úplně jiným vzorným úhlem. Já už jsem o tom tady, myslím, říkal, ale prostě měl jsem jeden případ, kdy to dítě v minulém životě bylo samozřejmě i vysoce inteligentní bytostí, ale rostlinného druhu. To znamená, ty návyky, které tady na něj působí, pro něj jsou úplně odlišné a má obtíže se zapracovat do té našeho druhu a formy Matrixu. Mm-hmm. A pokud jsou trochu ty rodiče na výši, tak s ním mohou pracovat. Pokud ne, tak je to někdy pro to dítě docela tragédie. I když můžeme říct, že si rodiče vybralo. Že? Například některé bytosti z takzvaně duchovně vyšších civilizací nemají ve svém morfognickém poli instinkt, reakce na stres, útok nebo útěk. A nemají to zde vůbec jednoduché. Protože nejsou připraveni na tu běžnou agresi, která tady panuje na zemi. Mm-hmm. Takže prostě nevědí, že mají udeřit nebo utéct. Jo? A mají to tady opravdu těžké z tohohle pohledu. Obávám se, že současná věda a zřejmě i ta alternativní se nezabývá otázkou, které naše návyky, někdy bohužel můžeme říct i přímo zlozvyky, jsou způsobeny ovlivňujícím druhovým morfogenickým polem a které jsou způsobeny naším osobním morfogenickým polem. Je také otázkou, do jaké míry je pro nás snaží změnit naše nechtěné návyky pocházející z osobního morfogenického pole nebo pocházející z ostatních morfogenických polí. Samozřejmě mnohem těžší bývá situace, pokud vyvíjíme úsilí ke změně negativních návyků v takzvaně druhových morfogenických polí. Naše snaha o změnu je bez šance na úspěch, pokud nespolupracují s dalšími bytostmi. Jako klasickou otázku bych řekl, když chceme změnit lidstvo a planetu tím, že budeme vysílat do prostoru lásku, tak sebesilnější jedinec nemá šanci, pokud se změnit morfogenické pole lidstva v otázce otevřenosti srdeční čakry, protože to taky, to morfogenické pole lidstva ovlivňuje otevřenost naší srdeční čakry, takže tam samozřejmě jedinec ne,
že musí být daleko více těch bytostí, pokud chceme změnit to druhové morfogenické pole. Samozřejmě jednodušší je měnit naše osobní morfogenické pole pro nás. Mm-hmm. Ale zase je otázka, v jakém prostředí se vyskytujeme, protože když se to dítě narodí a má nějaké osobní morfogenické pole, tak samozřejmě může dojít k někdy i tvrdým střetům s morfogenickými poli rodiny, rodu, případně i teda toho národa. Někdy je to opravdu pro ty děti velice těžké. Zejména, když se jedná o nějakou vyšší duchovní bytost, která se narodí ne do až tak duchovních nebo do rodiny s vyšší frekvenci vibrat. A ono, co si budeme povídat, je tady nouze o těla. Ač ta bytost prostě si musí vybrat nějaké tělo, protože optimální třeba není k dispozici, že těch takzvaných optimálních těl, kdy se jedná o těla rodičů, kteří jsou vyspělí a předávají ideální geny, no kolik jich tady je po téhle planetě, že jo. Co si budeme povídat. Úplně jednoduché. Takže potom, když takové dítě, které má v uvozovkách, řeknu dobré, protože to je vždycky otázka, co to je dobré, ale myslím, že asi je to pochopitelné, co tím myslím, to osobní morfognické pole a sráží se s osobními morfognickými poli okolí nebo s tím druhovými poli, jako je teda rodiny, rodu, národa nebo určité společenské vrstvy, tak může mít a mívá většinou docela velké problémy a může dojít k tomu, že to jeho původně dobré osobní morfologické pole nebo ty jeho návyky, které jsou dobré, jsou prostě potlačovány tím tlakem toho okolí. Tak teď bych jako přešel k takové volné pasáži, kdybych chtěl uvést některé příklady toho, jak jsme ovlivňováni tím morfogenickými poli a neuvědomujeme si to vůbec. Věc, o které jsem tady už mnohokrát podle mě mluvil, a to je ten pro nás nejméně jako pochopitelný možná příklad, kdy jsme ovlivňováni morfogenickým poli, takzvané poli nevíry. Nevíry v nějaké naše možnosti či schopnosti. Například pole nevíry v levitaci, telepatii, teleportaci, telekinezi, nebo třeba možnosti žít bez jídla. Jo, jak tady se teď vyskytují Britariáni, čím jich víc bude, tím více se do morfogenického pole lidstva bude dostávat možnost žít bez jídla. Protože Greta by měla radost, Míra. No, to je možný, ale mě by zajímalo si taky nejít. Asi jí dost. Dobře. A teď, když trochu odbočím, berte mě prosím teď s rezervou to, co řeknu, ale někteří jedinci už jsou ovlivněni i nevírou v možnosti žít nejen bez jídla, ale i bez mobilu. Že? Takže to jsou prostě tato morfognická pole té nevíry, která je dlouhodobá, jo, protože my jsme kdysi jako lidé, kteří jsem šli na tu planetu, měli daleko vyšší schopnosti, prostě telepatie byla naprosto běžná věc. Nevím, jak dalece existovala ta levitace, ale je mnoho v mýtech mnoha národů je to, že ty pro nás neuvěřitelné stavby byly vybudovány pomocí schopnosti teleportace a telekineze. Že? Ale my tomu nevěříme tak ho. Máme to tak není. Morfognické pole nevíry, ano. To, že můžeme létat, takže nelétáme. Jasně. A to je asi tak, bych řekl, z těch, co jsem chtěl upozornit, asi věc, která je pro nás nejméně nejobtížněji pochopitelná,
abychom chápali, že pokud bychom nebyli v tomto morfogenickém poli, například, když uvedu, že bychom se třeba dostali na jinou planetu, kde bychom nějaký čas žili v morfogenickém poli víry v to a přešlo by to do nás osobního morfogenického pole, že bychom na této planě třeba byli schopni telepatie a případně dokonce té teleportace. Že? Jo. Ostatně jsou na tohle téma některé sci-fi nebo možná insidři, kteří mluví o tom, že když prostě byli na těch jiných planetách, takže běžně, přestože neměli tady na Zemi žádné mimořádné schopnosti, takže komunikovali telepaticky. Že? Mm-hmm. A telepaticky se dá komunikovat s různými bytostmi, že jo? Se zvířaty, stromy. Mm-hmm. Já už jsem o tom tady možná mluvil, ale dneska jsem se byl projít a tady je takový krásný velký strom, tak když jsem ho objal, lidi, vyzkoušejte si to a předávejte těm stromům lásku. Oni opravdu jsou rádi, když je lidi s láskou obejmou a dělá jim to dobře. A to úplně cítíte z toho stromu, jak je spokojený, že ho někdo s láskou obejme. Já vím, že se říká, že lidi objímají stromy, aby z nich čerpali energii. Já proti tomu nic nemám, ale proč nezačít to, že napřed tu energii já přijmu sedmou čaknu do čtvrtý, do srdeční a pošlu jí tomu stromu. Ano, vyměnit, ne přijmout, to je blbost. Ano, samozřejmě vyměnit. No. Ano, průtočnit, ale a víš... Já si myslím, že když se ten člověk trošku uvolní a napojí, tak prostě cítí, jak ten strom, já to nechci to přehánět, ale jak pociťuje takový, jak má takový pocit blaženosti, že ho někdo s láskou objímá. Jsem trošku odběhl, ale je to zase, můžeme říct, morfogenetické pole nevíry v to, že stromy jsou bytosti a že s náma mohou komunikovat, mohou si s náma vyměňovat energii. A proto to také lidi nedělají a říkají, že to neumí. Jasně. A nebo proto, že prý to dělal Zeman na Vysočině a ty, kteří ho nemají rádi, tak to proto nebudou dělat třeba. No, to je vždycky nejlepší argument. Tak. A docela by mě zajímalo, jestli to, jak to, proč ten Zeman to objímal, ty stromy, jestli taky čerpal energii. Nevím, nečetl jsem nikdy jeho vyjádření. A ty to víš, jak to je jako s tou energií, a lidi to ví snad taky, ne? Že to není o tom získat energii, protože čemu tě je? Ty nemůžeš tu energii nějak akumulovat, protože ta dokud jaksi neproudí, tak vzniká jenom napětí, že? To je stará věc, pokud v sobě akumuluju jakoukoliv energii, je to i normálně z elektrické energie, si to vemte. Pokud se akumuluje voda v nádrži, v přehradě, no tak vlastně je to k ničemu, jenom vzniká napětí, to je to napětí. Až když se pustí, až když protejká, tak pak teprve vzniká ta práce, ta výměna těch energií. Jo? Ale aby vznikalo napětí, to snad jenom nechce. No, vy chcete, abyste měli takový napnutý a nic. To je k ničemu, že? Takže pozor na to. To je opravdu důležitý vždy se zprůtočnit. Energie funguje pouze tehdy, když prochází. Jakmile ji zabrzdíte, zastavíte, špatně. To nic, já jenom bych jako skutečně mohu to doporučit. Vyberte si nějaký takový ten starší mohutný strom, co je někde v okolí. Oni to bývají takový šéfové tam. Ano. Někdy aspoň takhle jsem to i čet. A sami, já věřím, že minimálně 50% lidí tu schopnost má, aby pocítili, že když tomu stromu předají lásku, že to cítí ten, že jak ten strom, jak mu to dělá dobře, jak je rád, že se něco takového děje. No, nic, tak já přejdu morfogenickým polím. Ano. Magie. V lidstvo používalo magii tisíce, desetitisíce let.
za magii já považuji mentální ovlivňování té 3D reality. A prostě je to v tom morfogenickém poli lidstva. A mnozí lidé si to ani neuvědomují, že používají magické rituály, které tam jsou v tom morfogenickém poli. A používají a dokonce by řekl zneužívají k tomu, aby působili na lidi nebo na tu realitu. Takže to máme, prostě to máme v tom morfogenickém poli. Je to potřeba si taky uvědomit, aby člověk nevědomky nepoužíval některé ty magické postupy k získávání nějakých výhod pro sebe. Samozřejmě náboženské rituály, že jo? Náboženské rituály všeho druhu. Ty rituály, které jsou ze strany těch náboženských představitelů většinou uměle, přímo uměle a cíleně vkládány do toho morfogenického pole. Jo, ty obřady všechny, to prostě je velice silné a v tom morfogenickém poli lidstva to opravdu je. Jo, já už jsem o tom také mluvil, že my si ani neuvědomujeme kolikrát, jak používáme i fráze z Bible, nebo úsloví, které jsou v Bibli. Že? Oko za oko, zub za zub, jen tak mě to napadlo. Teď jedna z mnoha věcí, že jo. Jak jsme ovlivněni, takže my, jak jsem tady mluví o tom křesťansko-židovském prostoru, jo, jak jsme ovlivněni tím náboženstvím, jak je to v tom morfogenickém poli našem. A samozřejmě to morfogenické pole se teď do značné míry mění, že jo, tím vlivem, tím nátlakem toho jiného náboženství. Takže to je potřeba si také uvědomovat, že v mnoha případech jsme ovlivňováni a ty lidé věřící prostě jsou ovlivňovány morfogenickým polem toho konkrétní. To, co je uloženo v lidstvu, ty rituály, které prostě na toho člověka působí, zejména když je vykonává, tak to na ně má ohromný vliv. Taková drobnost, jako je složení potravin, které jíme, styl stravování, stolování. Zase je to věc, kterou ani si to uvědomujeme. Tak jsme ovlivňováni dlouhodobě tím morfogenetickým polem, které tady bylo vytvořeno v té naší oblasti. Že? A mě třeba, když člověk sleduje, jak jedí Američani, že většinou si to připraví a pak jedí jenom vidličkou, že jo. Číňani jedí zase jinak, muslimové zase jinak, nesmějí použít nějakou ruku vůbec k jídlu, teda aspoň. Takhle jsem to četl. Takže to, i to nás ovlivňuje. Samozřejmě zase záleží v tom, kterém prostředí jsme a zase záleží, jak jsem o tom mluvil, jak se to, buď to rezonuje, popřípadě to tluče s naším osobním morfogenickým polem, které jsme si přinesli z minulého života. Když jsme byli v minulém životě Indián, tak máme prostě jiný vztah k tomu. Takže potom třeba ty děti mají tendenci nějakým způsobem jíst a rodiče se na ně zlobí. Mm-hmm. Je dost, já nevím, nechci zobecňovat, ale mám nějaké osobní zkušenosti z vnoučátky a tak podobně, že jak ty děti potřebují daleko méně potravy, a jak ty rodiče je neustále nutí jíst a neuvědomují si, že ty děti prostě mají třeba v tom osobním morfogenickém pole úplně něco jiného. I způsob jídla. Že? Když se podíváme teda teďko ještě úplně někam jinam, tak to, co se děje s tím LGBT a genderovým šílenstvím, no to je zase klasická ukázka dlouhodobé manipulace, nebo dlouhodobé, no teda tahle zrovna není tak dlouhodoba, ale jak je nám vkládáno do toho morfogenického pole nějaké návyky. Že? Prostě to, co se děje, to už někdy člověk opravdu má pocit, že se jedná o šílenství. Že? Jak je propagována ta homosexualita, ta, jak malé děti už jsou vychovávány k tomu, aby si neříkali
aby si říkali ono a aby se teprve rozhodli, že jo, dlouhou dobu v tom osobním morfogenickém poli, ne, v tom morfogenickém poli lidstva bylo jednoznačně dáno muž, žena, že jo, teďko se to schválně speciálně mění, protože to má velký vliv, že jo, na ty lidi, na rodinu. To jsou cílené věci, které se tam vkládají, že jo. Co je také třeba umělecké sklony, muzikálnost, jo. Třeba jsou národy, jako třeba například Romové, kteří k té muzice nebo černoši, že jo, mají vztah k určitému druhu muziky a vůbec jsou muzikálnější, než třeba my bílí lidé, mají smysl daleko víc pro rytmus a podobně. To zase není nic jiného než vliv morfogenetického pole. Další oblastí jsou třeba rodinné vztahy mezi partnery, mezi rodiči a dětmi. Mm-hmm. Jo, to, jak se k sobě chovají partnery, je zase v tom morfogenetickém poli jakýchsi návyků. A je vidět třeba, jak se to mění, to morfogenické pole. Když si vezmeme, že třeba před 100 lety bylo běžné, že děti rodičům vykali. Mm-hmm. To není tak dávno, to není 100 let, Míro. No, já uvádím příklad, že jo, samozřejmě jsou příklady i nedávnější. No tak já, že jo, jsem tady docela dlouho a jako... Já si pamatuju se svým rodičům nevykal a ani moji rodiče nevykali svým rodičům. Já si pamatuju, že mý vrstevníci, že rodičům ne, ale prarodičům, že jo. Že vykali. No. Mm, to si vzpomínám, ano. No, no. Já teda ale, ne už, ale hodně jich znám, co to tak ještě dělali. A taky je to otázka toho morfogenetického pole, dlouhodobých návyků, že jo, které se ale mění. Je to vidět, jak se to vyvíjí. Že jo. Dneska se obávám, co by člověk někdy uslyšel, že děti jsou schopni říct svým rodičům nebo prarodičům. Ano, dnes už je to. Pomalu bych chtěli, aby rodiče jim vykali jim, protože jsou pro ně úplný povol, že jo, ty rodiče kolikrát. Co je třeba si třeba taky uvědomit, i jak jsou v morfogenickém poli uloženy u lidstva vztahy nadřízenosti a podřízenosti. Dlouhodobé návyky, kdy se podaní nebo podřízení bez vážného důvodu, například existenčního, chovají podřízeně či nadřízeně, jen z titulu něčí nebo své funkce. Jak to je prostě vidět, jak někdo měl lepší šaty, teď to vnímáme víc v pohádkách nebo dobových filmech nebo historických, jo. Jak se chová úctivě, jenom když přišel slušně oblíčený ten člověk. Jo. To jsou prostě zase dlouhodobě prostě je to ten vztah podřízenosti, který tam taky do určité míry byl možná implantován uměle. Jestli to neuvědomuje, ale prostě když má někdo funkci, tak se lidi mají tendenci chovat k němu úctivě. A na druhé straně zase někteří lidé, když tu funkci nějakým způsobem se do ní dostanou, tak se najednou začnou chovat v souladu s tou funkcí, ačkoliv prostě na to třeba evidentně nemají. Jo? A není k tomu důvod. Mm-hmm. No, taková věc, jako je samozřejmě reakce na stres, ten útok, útěk, znehybění, to jsou rovněž návyky vytvořené, jak v určitých situacích úspěšně reagovat na stres. Což jako některé ty bytosti, které přijdou z těch vyšších takzvaně výše frekvenčních civilizací, tak to nemají, protože nejsou zvyklí reagovat útěkem nebo úderem, protože to se tam nenosí, jo, to tam není běžný. No a když teda už máme ke konci, tak co asi je nejhorší, co máme teda jako lidstvo, a to je války a boj a agrese. Ano, co tu teď vidíme. To prostě to tam je, někdo něco špatného řekne, tak mu dám pěstí, že jo. To je uloženo v morfogenickém poli, my si to neuvědomujeme, jo. My si to neuvědomujeme, jak mnoho lidí v tom morfogenickém poli ten vztah k té agresi a boji, jak má uložen už. Jo, jak nás to ovlivňuje všechny. Můžu vzít telefon ještě?
Jo, já vím, že ještě toho máš pár, ale já vezmu ne, telefon. Ne, já jsem skončil teď, jenom jsem... Akorát, dobře. Takže telefon, prosím, jste vysílání. A, dobrý večer, pane Zelenka, dobrý večer, pane Hlávka. Já jsem se, pane Zelenka, chtěl zeptat, mám zkušenost s rodinnýma konstelacema, které v podstatě pracují tady na bázi toho morfogenetického pole, nechci to rozvádět, ale já se chci zeptat vás na to, když jedna osoba, to znamená manžel, má nějaké morfogenetické pole a jeho manželka, žena, má nějaké morfogenetické pole, které si přinesou do toho života a vlastně splodí ty děti. Co se děje v tom morfogenetickém poli? Jako jak moc se to propojí? A tady to, jestli byste mi o tom mohl trošku pohovořit. Zvláštní pohled máte na to? No dobře, Míro, povídej. Ne, tak to morfogenické pole rodičů ovlivňuje osobní morfogenické pole těch dětí. A teďko záleží samozřejmě na síle, protože někdo, jsou děti, které prostě nezměníte, kdybyste se roztrhali. Jo. Takže to záleží i na síle. Tam je několik těch faktorů, že jo. Výše frekvence vibrací, vitální síla a ta, jak bych to tak řekl, jako tuhost toho osobního morfogenického pole. Ale samozřejmě všechno se navzájem ovlivňuje. Zrovna tak, jako ovlivňuje u rodiče nebo partneři sebe navzájem ta osobní morfogenická pole, protože někdo může přejmout návyky, bohužel někdy špatné návyky, někdy dobré návyky toho partnera, tak zrovna tak i děti mohou ovlivňovat své rodiče svými návyky. Takže je to všechno vzájemně propojené a všechno se to ovlivňuje. Na tom, kdo koho víc ovlivní, to záleží na, je to asi nepřesně řečený, ale na síle toho konkrétního pole. Ano. Osobního ano. Nebo toho druhového rodu nebo rodiny. Dobře, no, je to možné, no. Tak jo, děkuju za telefon. Na závěr, na shledanou. No Miro, a pokud jsi skončil už, tak skončíme i s vysíláním, ano. Protože je 23 hodin. A vyšlo vám to úplně přesně. Jako vždycky. Jako vždycky. Jako někdy vždycky. Tak. Ano. Dobře. Já se teda s váma rozloučím. Ještě jednou se omlouvám za to přehození těch pořadů, čili zítra už nebude Míra Zelenka, ale bude Jarda Chvátal v pořadu Absolutně neuvěřitelné. Další pokračování seriálu o těch zajímavostech Země, nebo jak ono se to jmenuje, celkem úspěšný seriál, který teď Míra má. Tak jo, mějte se moc krásně. Míra ne. Jarda. Hezký večer a hezkou noc a poslouchejte dál Svobodný vysílač, neboť určitě vám přináší mnoho a věřím, že i přináší mnoho do morfogenetického pole naší společnosti, lidstva a tak dále. Já se také rozloučím. Naschledanou, dobrou noc. Ahoj. Já jsem lásky plná, zářící bytom. Já jsem lásky plná, zažití bytom. Já jsem lásky plná, zářící bytom.